23 přeji všem, kteří zavítali k nám sem do haly, to je Bohemians Praha. Krásnou bránou z obláčkových modro-bílých balonků nám nastoupily na závodní plochu všechny závodnice, které se zúčastní dnešního přeboru Prahy 2023 ve společných skladbách a odpoledne potom i v závodě dvojic a trojic. V dnešním dopoledním závodě uvidíme závodnice v sestavách společných beznáčí a budou to závodnice z těchto oddílů. Přivítejme závodnice Astry Klánovice. Dalšími závodnicemi jsou reprezentantky SK Triumfu Praha. Dále závodnice Teje Sokola Hodkovičky. Dále uvidíme Teje Sokol Praha Královské Vinohrady. Závodnice SK MG Chodov. Závodnice Teje Základní školy Hostivař. Závodnice SK Motorletu Praha. Závodnice Teje SK Prák.
Thank you.
této kategorii se celkovým součtem bodů 41,55 bodů na prvním místě umístili závodnice té základní školy Hostivá. A v této skladbě cvičili Elizabeta Krasnová, Michelle Kellnerová, Johanka Hartmanová, Viktorie Mázdrová, Johanka Svatková a Julie Štěpánová. Takže to jsou přebornice Prahy pro rok 2023. V této kategorii opět zlatá medaile z rukou Blanky Sandrové, předsedkyně oblastní komise. Na druhé místo, tedy na druhý stupínek a pro stříbrné medaile si dojdou závodnice, které získaly 40,05 bodů a jsou to závodnice TJSK Práh. A v této skladbě jsme viděli Viktorii Suvovou, Kristinu Nigmatovou, Ruvajdu Mamadovou, Jekaterinu Grincej, Sofii Kušnirenko a Terezu Salajovou. Takže to jsou stříbrné z oblastního přeboru Prahy pro rok 2023, které získávají stříbrné medaile z rukou Markéty Lukešové. A na třetí a bronzový stupínek vystoupí za celkových 35,5 bodů závodnice z té Sokola Hodkovičky. V této skladbě cvičili Emma Hrušovská, Amálie Hýřová, Valentína Hýřová, Sofie Kohoutová a Eliška Moudrá. A i oni získávají tedy bronzové medaile s rukou Evy Hojkové, ekonomky oblastní komise, diplom s rukou Kláry Lorenzové, to je Bohemians a opět drobný dárek a vzpomínku na dnešní závod. Takže to jsou závodnice na bronzovém stupínku, které získaly 35,5 bodů. A budeme samozřejmě vyhlašovat děvčata i na dalších místech. Na čtvrtém místě se umístily závodnice SK Triumfu Praha, ty získaly 34,45 bodů. A měli bychom vidět, nebo viděli jsme v této skladbě Veroniku Větrovskou, Julii Matouškovou, Kristýnu Boříšek, Dominiku Vrabcovou, Gabrielu Ruškovou a Magdalenu Hodanovou. Takže to jsou čtvrté v této kategorii. Na pátém místě se umístily závodnice SK Motorletu Praha. V této skladbě jsme viděli Dianu Hlady, Julianu Rusu, Anamárii Rysinu, Sáru Vilu Vajda a Dariu Stajkovu. Takže to je páté místo v této kategorii. Na šestém místě se umístily závodnice SK MG Chodov Praha. V této skladbě cvičili Kristýna Ulbová, Nela Tyčová, Emma Kratochvílová, Elizabet Soukupová, Emma Miller a Adriana Pilařová. Takže to jsou děvčata na šestém místě, tedy závodnice SK MG Chodov. Na sedmém místě se potom umístily závodnice z té základní školy Hostivář, skladba Rio. Tady jsme viděli cvičit Adélu Jekouškovou, Adélu Medunovou, Izabelu Stankovou, Sofii Sádlovou, Evu Pešírovou a Štěpánku Špinglovou. Na osmém místě se potom umístily závodnice z Teje Sokola Praha Královské Vinohrady. Ty získaly 27,75 bodů a zde jsme viděli Anetu Buriánkovou, Vanetu Švehovou, Františku Millerovou, Nikol Frýpesovou, Marii Vaňkovou a Molly Neumann. Takže to je osmé místo v oblastním přeboru a na devátém místě se potom umístily závodnice a Striklánovice. V této skladbě jsme měli možnost vidět Lauru Šejbalovou, Karolínu Přiklánovou, Sandru Šmídovou, Karolínu Stálovou, Adelin Nehria a Emu Růžičkovou. Takže to jsou všechny závodnice v této kategorii a ještě jednou zopakuji, že na bronzovém stupínku vidíme závodnice TJ Sokola Hodkovičky, na stříbrném závodnice TJSK Práh a oblastními přebornicemi pro rok 2023 se staly závodnice TJ Základní školy Hostivář.